Tak dobrý den, my bychom vás rádi my bychom vás rádi přivítali na naší prezentaci, která se věnuje tématu romských seniorů a jejich postavení v rodině a ve společnosti. Dovolte mi, abych se představila, já se jmenuji Alena Kajanová a ten můj dnešní příspěvek je za PVŠPS Praha a kolega se jmenuje Stanislav Ondrášek a je za Jihočeskou univerzitu, konkrétně zdravotně sociální fakultu. Úvodem bychom rádi objasnili, proč jsme si vůbec ten příspěvek vybrali. Je to z toho důvodu, že Romové představují naši nejpočetnější etnickou menšinu a přestože se jich na našem území podle různých odhadů obývá asi 300 000, tak často jsou spojováni se sociálními problémy a vlastně i to soužití té minority s tou majoritou není úplně růžové, protože už od 13. století, kdy tady Romové jsou, tak v podstatě to společné soužití provázejí různé neshody, problémy a například ve výzkumech Koho nechci za souseda, který je realizovan každý rok, vychází Romové jako nejméně oblíbená menšina. Cílem toho našeho příspěvku je analyzovat specifika romských seniorů ve vztahu k rodině a ke společnosti. A je tam takováto zajímavost, že zatímco populace v České republice obecně stárne, tak u té romské populace jsou ty demografické křivky naprosto rozdílné. K tomu se za chvilku dostaneme. No a v důsledku toho se romským seniorům vyhýbají různé problémy, které jsou se stářím spojovány, jako je například ageismus, ale také umisťování do služeb sociální péče. Zde máme v prvním bodě vlastně ukázané právě ty demografické křivky, kde vidíte, že ve věkové skupině do 14 let se nachází 23,2% romské populace. A ve věkové skupině 15 až 64 let je to 73,6%. To znamená, že na tu seniorskou populaci, kterou vymezujeme nejčastěji věkem 65+, spadá pouze 3,2% seniorů. Takže zde je názorně vidět, že opravdu ten populační tlak, růst je u těch Romů naprosto opačný než u nás. Situace se sice u nich začíná měnit, snižuje se například porodnost, už není úplně zvykem, že v romských rodinách bývá 8-10 dětí, ale spíše třeba 3-4 a prodlužuje se věk dožití a střední délka života, ale na druhou stranu právě tady ty změny mají za důsledek to, že se začíná měnit i postavení a status toho seniora, jednak v té rodině, jednak v té společnosti. Když jsme si dělali literární rešerži, abychom mohli relevantně napsat příspěvek do sborníků, tak jsme zjistili, že na tohle téma vlastně naprosto absentuje veškerá odborná literatura, ať už česká nebo v zahraničí. Existují zmínky pouze v několika málo monografiích, které ještě jsme navíc napsali my z předchozích grantů. A v podstatě jediný, kdo se tomu tématu nějak tak systematicky věnuje, tak jsou studenti ve svých bakalářských a diplomových pracích. Ten výzkum nicméně, který oni realizují, je kvalitativního charakteru, takže se jedná o rozhovory buď to se sociálními pracovníky nebo právě s těmi seniory přímo, ale nemáme dostatek nějakých kvantitativních ukazatelů, nějakých sociodemografických dat pro oblast romských seniorů. Co můžeme tak nějak shrnout z těch teoretických východisek je to, že Romové stále tvoří vícegenerační domácnosti. Je tedy pro ně typické, že žijí děti se svými rodiči, případně prarodiči, občas i nějakými vzdálenějšími příbuznými, jako jsou tety, strejdové a podobně. Ty rodiny jsou patriarchálního a seniorátního typu. To znamená, že tradičně zde existuje veliká úcta právě k těm seniorům a ty seniori mají v romské rodině výsadní a specifické postavení.
literatuře se také dočteme, že Romové obecně nemají příliš rádi jakoukoliv formu institucionální péče, nedůvěřují těm majoritním úřadům a tak podobně. A u těch seniorů se to projevuje především tím, že v podstatě v domovech pro seniory romské seniory prakticky nenajdeme. Když jsme byli online na konferenci, kde vlastně teď natáčíme zpětně video, tak tam i vznikla diskuze o tom, jestli někdo z přítomných řečníků se třeba setkal s tím, že by potkal seniora v domově pro seniory a setkali jsme se tam pouze s jedním případem, což je i například moje zkušenost, kdy za celou dobu praxe jsem zažila jenom jednu romskou seniorku a nikoho už pak někdy více. Takže ten odpor k té institucionální péči nebo respektive absolutní nevyužívání té institucionální péče je u téhle minority relativně běžné. Metodika toho našeho výzkumu nebo toho našeho příspěvku vychází v podstatě z osobních poznatků. My oba dva máme 15 let praxe s romskou minoritou na různých úrovních činnosti sociální práce, ať už se jednalo o sociální práci s dětmi a mládeží v nízkoprahových zařízeních pro děti a mládež, nebo o terénní sociální práci. Standa hlavně má silnou stránku v komunitní sociální práce s Romy. Takže jsme si prošli všechny ty možné úrovně a současně jsme realizovali na toto téma několik výzkumů, kde jsme se zabývali například romskou rodinou, genderovými rolemi v romské rodině, kvalitou života a tak podobně. A vlastně na základě těchto našich sesbíraných poznatků jsme sestavili 3 kazuistické případy, které jsme se snažili vybrat co nejvíc variabilní, to znamená, aby tam byly co nejvíc různorodí ti informanti a zaměřili jsme se především na to, aby se nejednalo pouze o exkludované osoby, aby to nebyly pouze obyvatelé těch exkludovaných lokalit, ale naopak tam máme zástupce romské elity a aby jsme zahrnuli jak muže, tak ženy. A ty věky těch našich informantů jsou 59, 65 a 82 let. Bližší popis těch jednotlivých případových studií se potom dočtete vlastně v tom našem příspěvku ve sborníku, takže i touhle cestou bychom vás rádi nalákali, abyste si ho potom přečetli. No a na základě vlastně k zakódování těch našich výstupů jsme identifikovali několik takových hlavních témat, kde ten romský senior vystupuje. To první téma je postavení romského seniora v rodině. Zde jsme zjistili, že on disponuje výraznými rozhodovacími kompetencemi, jak se lidově říká, má to poslední slovo a týká se to jak situací každodenních, to znamená třeba hospodaření s financemi a tak podobně, tak i takových těch základních životních milníků. Jako příklad bychom rádi uvedli situaci, kdy ten náš elitní informant neschválil sňatek svojí těhotné vnučky s jejím partnerem, a ačkoliv třeba ostatní členové rodiny byli pro, a v důsledku toho byla nakonec ta dívka rodinou vyhozená na ulici doslova, a nebo jsme se naopak setkali s případem, kdy prarodiče domluvili vnukovi vlastně dětský sňatek. A byla to taková situace, kdy se jim narodil vnuk s handicapem a jeho křížová sestřenice měla podobný smyslový handicap, a tak se rodina sešla a vlastně prarodiče rozhodli, že ti dva se v budoucnu vezmou. A to se také v budoucnu stalo. My jsme měli tu čest pozorovat tu rodinu vlastně od toho narození až po jejich dospělost. Další vlastně teda ten rys je to, že ty seniori rozhodují ohledně rodinných financí, drží kasu. Vypadá to asi tak, že odevzdávají příjem ostatní členové rodiny, kteří jsou buď to ekonomicky aktivní, anebo třeba pobírají nějakou dávku nebo příspěvek. A často také ten senior je označován rodinou jako ten, kdo se nejvíc vyzná v systému
vlastně čerpání sociálních dávek a může tak radit třeba nějaké širší rodině nebo sousedům a tak podobně. Standa by vám asi řekl o tom dalším bodu, protože to je z jeho kazuistiky. Tady v rámci té jiné kazuistiky jsme vybrali i případ, kdy já jsem se v rámci terénní sociální práce setkal s rodinou, kdy došlo v rámci konzultace k tomu, že jsem byl přítomen během oběda v té rodiny a tam došlo k tomu, že právě usedala rodina ke stolu s tím, že první se usadila samozřejmě ta seniorka, co tam byla, a nikdo nesměl začít jíst dříve než ona. Já jsem to pak reflektoval s tou klientkou, která byla členem té rodiny a říkala, že tak to u nich to funguje po celou dobu vlastně fungování prostě té rodiny. S tím, že rodina byla ze Slovenska a říkala, že je to tam běžnější v každé rodině. Že ten senior má právě nějaký čestný místo u stolu, což je většinou vepředu, že v čele, a zároveň třeba i jakoby nesmí ta rodina začít jíst dřív než ten senior. Také jsme se setkali, respektive nesetkali s tím, že by v těch rodinách existoval něco jako ageismus, takže nesetkali jsme se někdy s nějakou diskriminací těch seniorů nebo třeba s tím, že by je nějak pejorativně označovali nebo by o nich nějak ošklivě mluvili, ale na druhou stranu jsme se běžně setkávali s tím, že byly pejorativně označovaní neromský seniori. To znamená, u nich se tohle promítalo a většinou to bylo v souvislosti s jejich špatným zdravotním stavem, takže tam potom vlastně třeba nějaká nesoběstačnost a tak dále byla nebo třeba pomalost nebo zhoršení kognitivní funkce byly jakoby negativně reflektovány a hodnoceny. Tak, další tou kategorií jsou vlastně určité sociodemografické charakteristiky toho seniorství u Romů. A to je třeba fakt, že v 50 letech byli různí naši respondenti, informanti už označováni jako staří. Což má celkem logickou konsekvenci s tím, že oni v tomhle věku už běžně bývají prarodiči. A tak to může evokovat to, že vlastně jsou staří. Prostě jinými slovy, ty generace jsou kratší. Také jsme se setkali s tím, že Romové mají tu délku délku života kratší než neromové a hodně se u nich řeší různá onkologická onemocnění, které představují zdroje strachu a v některých případech i nadávku. Takže když vynadá třeba někdo, že aby tě rakovina sežrala, tak je to kolikrát mnohem horší nadávka než nějaké sprostý slovo. Takže to je zase spojený s tím, že když je takový onkologický pacient, tak je poměrně dlouho doma, nebo ta rodina se o něj stará vlastně jak může, a tím, že se neustále navštěvují a že tam třeba dochází ty vnoučata, dochází tam nějaký vzdálenější příbuzný ho navštěvovat, je v kontaktu s tou širší rodinou, tak v podstatě všichni vidí, jak vypadá průběh toho onemocnění a jak ten jedinec chátrá, že má třeba bolesti a tak dále. A tak se to onemocnění stává jakoby mnohem větším strašákem reálně, než když my jsme jako majorita často odtržený od toho, aby jsme vnímali tady ty situace, protože v těchto případech často nejsou v domácím prostředí ty pacienti. Taky jsme se setkali s tím, že v případě vážné nemoci se rodina o seniora stará v domácím prostředí víceméně maximálně dlouho, jak zvládne. A když je hospitalizovaný, tak ho potom navštěvuje často zase i ta široká rodina, což taky není u té majority běžný. Nestává se, že by vás chodili třeba do nemocnice podpořit bratranci, sestřenice, když to u Romů jo, takže ty návštěvy jsou hodně početné a jsou také hodně časté. Co se týče životního stylu romského seniora, tak tam bychom poznamenali, že se nějak moc neliší od ostatních věkových období. Stává se často u majority, že se třeba seniori začnou omezovat, že třeba mění návyky spolu s odchodem do důchodu anebo třeba se změnou zdravotního stavu.
kdežto my jsme se s něčím takovým jakoby nepotkali, ty návyky přetrvávaly. Dokonce se nám stalo, že třeba i v seniorském věku někteří se stali uživateli tvrdých drog, což není teda vůbec typické, které tam přinesly právě vnoučata do té rodiny. Ve stáří v majoritě je také naprosto běžné, že seniori navštěvují různé preventivní prohlídky, že mnohem častěji dochází k lékaři. Obecně, že stoupá zájem o to vlastní zdraví a nějaký zdravější životní styl, kdežto u těch našich respondentů, informantů jsme se za ta léta s něčím takovým nepotkali, víceméně zůstává to při starým. No a poslední to naše identifikované téma jsou specifika romského seniora jako klienta sociálních služeb. To, že je odmítaná institucionální péče a především pak teda pobyt v domovech pro seniory už jsme zmínili. Zajímavé je i to, že ty Romové, které jsme potkali, se často odmítavě stavěli i k neromům, kteří svoje blízké do těch domovů pro seniory umísťují, že uváděli, že je to ostuda, že oni by to nikdy neudělali, hodně odkazovali na to, že vlastně ti seniori pomáhali také s tou jejich výchovou a péčí o ně a že se jim teďka jako odvděčují tím, že se jich zbaví a tak dál. Ten pohled na ty domovy pro seniory je takovej trošku zkreslený, že se ho představují mnohem horší, než je, což může být třeba i mediálně ovlivněné a tak dále, protože nemají tu vlastní zkušenost nebo nemají tu zkušenost ze svého blízkého okolí. Ta domácí péče o toho seniora je teda vnímaná jako určitá jako generační povinnost. Na druhou stranu jsme se hodně potkali s tím, že romští seniori bývají častými klienty terénních sociálních služeb, což u neromských seniorů bývá jenom u některých specifických služeb, třeba u pečovatelské služby, donáška obědu a tak podobně. U těch Romů ta šíře toho záběru byla mnohem větší a když se vyjednávalo o určité zakázce, tak zase to byl ten senior, kdo tam měl to hlavní slovo. Dostala se Standa, by k tomu řekl historku nějakou. Jo. Vždycky, jako když byl přítomen na té konzultaci s klientem senior, což většinou bývá, ať se jedná o ubytovnu, sociálně vyloučené lokality různý, tak ten senior, ačkoliv se ta zakázka netýkala přímo jeho, že to byla třeba zakázka dcery nebo nějakého třeba vnuka, tak i tak on rozhodl, o jakou zakázku se bude jednat a která bude jakoby mít prioritnější řešení před ostatními, protože pokud, když se přijde na konzultaci, tak se stanoví nějaký zakázky s tím, že právě pokud je tam přítomen nějaký senior, tak on jakoby rozhodne, co je prioritnější pro tu rodinu danou. Jo, kdy třeba my jsme řešili, byly tam 2 zakázky, jedna byla, že hrozilo vyhození té rodiny na ulici nebo vystěhování z důvodu neplacení nájemného. A druhá zakázka tam zároveň byla, to byl dluh na komunálním odpadu, kdy ten senior řekl, že je přednější a co se bude řešit, tak je dluh na komunálním odpadu, protože tam se to ještě váže pak na žádosti o dávky. Co je ještě zmíněno v tom posledním bodě, tak je to, že romští seniori představují relativně četnou skupinu pěstounů v rámci své vlastní rodiny. Jsou to takové ty situace, kdy například ta jedna informantka z našich kazuistik byla pěstounkou svého nejmladšího vnuka, protože jeho matka ho měla ve velmi nízkém věku a nedokázala se o něj adekvátně postarat. A s touhle situací jsme se také setkali ve více rodinách. Co bychom řekli závěrem, znova bychom chtěli upozornit na to, že by bylo fajn, kdyby se někdo zaměřil na to téma romských seniorů, protože opravdu těch výzkumů je strašně málo a ty další výzkumy by nám určitě pomohly lépe tu situaci pochopit a popsat a určitě by bylo fajn, kdyby ty výzkumy byly plošně a kvantitativně zaměřený, aby právě bylo možno postihnout třeba nějaký interregionální rozdíly, protože my mluvíme hlavně za Jihočeský kraj. Většinu těch našich studií jsme realizovali v Jihočeském nebo ještě třeba Jihomoravském kraji, ale u Romů jsou různé subetnické skupiny, olaští Romové, například ti naši byli slovenští Romové
a mohou tam být různé subetnické rozdíly, mohou tam být různé krajové rozdíly a tak dále, které my vlastně tím naším příspěvkem nejsme schopni obsáhnout. No a zamýšlíme se tak nějak nad tím, jestli většina těch specifik, které jsme tady prezentovali, není ovlivněná v podstatě tím, že ti Romové jako seniori mají výrazně nižší věk, než průměrný věk, než mají neromští seniori. A když jsou de facto mladými seniory, tak mají logicky lepší zdravotní stav. A jestli právě to není ten důvod, proč se tam právě neobjevuje ten ageismus, proč nejsou v těch institucionálních zařízeních a tak dále. Takže to je taková naše hypotéza nakonec, kterou by právě bylo dobré pak nějakým dalším výzkumem ověřit. Tak my vám moc děkujeme za pozornost, tady ještě jsou na nás kontakty, kdybyste chtěli třeba něco dovysvětlit nebo se nám nějakým způsobem ozvat, tak určitě není problém. A určitě vás zveme tedy k tomu, aby jste si přečetli náš příspěvek ve sborníku. Nashledanou.